Čau lidi, já jsem Fogla, vítám tě u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme na moji cestu z Las Vegas zpátky do Jasperu. Na imigračním v Kanadě si musím vyřídit nové víza, tak snad mi je aktivujou. Každopádně jdu na recepci si vytisnout letenky. Na letiště to mám nějaké 4 km, řekl jsem si, že půjdu pěšky, protože mi letadlo letí až v 7 večer. Dej mi like, odběr a jdeme na video. Tak vidíte, já jsem tady na snídaní a co všechno tady mají prostě. Koláčky, muffiny, buchty, tady to vypadá skvěle, ne? Tak jo lidi, dívejte se na tu moji krásnou snídaní. Tady mám prostě vajíčka, zeleninu, brambory, trhané maso, anglickou slaninu, toast, mám tu ledový čaj a mám tu kafe. A ještě naposledy se podívejte, jak tady vypadá to kasino. A už to nejspíš v mých videích nejspíš neuvidíte, protože 3 dny v Las Vegas mi stačily. Možná někdy v budoucnu. Taky se ještě naposledy podívejte na ten hotel, kde jsem bydlel. Byl to tady masakr, nikdy na to nezapomenu. Teďka tak procházím úplně nádhernou čtvrtí, řekl jsem si, že vám to musím natočit. Ale dívejte, tam už je letiště, ale chci vám ukázat tady tyto kaktusy. To jsou mega kaktusy, ne? Wow, to jsem nikdy neviděl. Tady ještě nějaké palmičky malé, tady kaktus, tady kaktus. Můžu vám říct, že teďka je nějakých 35 stupňů. Fakt masakr, už se těším zpátky do Jasperu. Tady tento kaktus je fakt mega. Dívejte na to, jak je obrovský. Wow. A on dokonce i kvete, dívejte. Tamhle už jsou letadla, což znamená, že za mnou je pěkně letiště. Takže já jsem po hodině v chůze na tom slunci došel do cíle. Jsem tak vysušený, že potřebuji jenom vodu, vodu a vodu. Ježíš, to je chládek. Ježíš, to je paráda. Vodu, dejte mi někdo vodu. Teď je super na letištích, že tu mají takovou věc a když máte flašku, si načepujete prostě vodu. Já se zrovna nacházím na terminálu 1, já musím jít až na terminál 3 na let do Edmontonu. Každopádně dívejte, letiště, automaty a musím si vzít nějaký shuttle bus. Tady jsou ty autobusy, které nás přepraví na terminál 3. Hello, are you going to terminal 3? Perfect, thank you. Thank you. Oh, super, takže dívejte. O, tady to je celkem maličké vevnitř. Dívejte, nic velkého, ale je to zadarmo. Tady vidím Edmonton 655 D20, musím najít D20, kde je. Tak jo, já jsem našel svůj terminál D a teďka si jenom najdu, zkama mi to vlastně odlétá, nebo já vůbec nemám energii z toho slunka normálně. Dívejte, tady na letišti mají Rolex hodiny, masakr, ne? Tam je gate D, dívejte na to, co si všechno musím vystát za frontu. No, tak já jdu na to. Jo, já jsem prošel přes kontrolu, ve flašce jsem měl 100 ml a méně vody a i tak mi to vyhodili. Každopádně za chvíli už mi to letí. Valím na ten gate a tady vidím, že gate D má ještě nějaký transit vlakový, tak se tam jdeme podívat. No tak jsem to nestihl, nejsem tady včas. No tak si počkáme na další, nevadí. Tady se můžete pojít, jak už přijíždí. Už nám to přijíždí. Teď se otevřou dveře, já tam vlezu. Dívejte na to, tady to nemá řidiče, tady to je automatické, takže my to všechno uvidíme, já vám to natočím. Mně to letí až za nějaké 2 hodiny, takže si zajdu do nějaké restaurace na nějaké jídlo, na nějaké pivo. Toto je prostě pás, který vás prostě veze jenom rovně. To je pro ty nejzdechlejší lidi, anebo pro ty lidi, co šli pěšky na letiště jako já. Tak za mnou je nějaká bagete, je něco jak Subway, já jsem si tam dal nějakou bagetu. S tím pitím je to vyšlo na $19, no to jsem si mohl radši zajít do restaurace. Tak jo lidi, já jsem si našel tady také svoje místečko, pojím tady bagetu, dám si pití. A dokonce tady můžu pozorovat přistávání a odlétávání letadel. Tak to vypadá skvěle. A jděte takhle, to budu pozorovat a tady tak budou přistávat letadla. A jedno tam dokonce už přistává, vidíte? Paráda. Tam vzlétává další letadlo.
tam další bude vzlétávat za chviličku. Takže já jsem si tady poseděl krásně hodinku, dal jsem si bagetu, užil jsem si ten výhled a ještě jsem našel poslední 4 americké dolary, jelikož to jsou všude automaty, tak to tam jdu naházet. Jak vidíte, tady mám ještě takovou tu páčku, za kterou zatáhnu dolů a to se roztočí. Takže naházím tam svoje poslední 4 dolary a uvidíme. Já si myslím, že mám prostě jenom 3 točky, tak uvidíme. Tak jo, dívejte, dalo mi to ticket na 75 centů, které mi zbyly. Každopádně já jsem nic nevyhrál. Takže byl jsem se zeptat na gateu, jak dlouho mám, ona mi říkala, máš tak 5-10 minut. Každopádně vytiskla mi letenku, všechno mám zařízené. Takže první mi řekli, no to teďka první chodí, zóna první. Říkám, no tak dobře, tak já počkám, teď je to pro ty, co si to zaplatili. No pak teda hlásili, že už můžu jít zas další. Říkám, no tak teď už je to pro mě. A nám říká, no ty máš ale zónu 3. Říkám, no ježišmarjána, no ale můžeš jít, tak je to v pohodě. Dívejte, jak vstupuju do letadla. Já už sedím na svém místě, převlekl jsem si kalhoty, protože v Edmontonu bude zima. A dívejte, jaký mám zase krásný výhled tady. Plno letadel. Lidi, dívejte na ten krásný západ slunce, není to nádhera? Tak lidi, nacházíme se v Edmontonu na letišti. Let z Las Vegas do Edmontonu trval 2 hodiny 45 minut, což si myslím, že je celkem pohodička. Každopádně já mám ještě spoustu času, tak nechám všechny, ať si vemou svoje kufry. Teďka valím na imigrační, doufám, že mi aktivují moje nové víza, abych mohl být tady v Kanadě další den rok. Jdeme na to. Čím více mi ta kontrola blíží, tím víc jsem nervózní. No snad se mi to podaří tak, jak před rokem a můžu být v Kanadě rok. Víte, jak poznáte, že jste v Kanadě, dívejte na to, co tady mají, prostě Oliers jsou ty asi jeden z nejlepších týmů v NHL. Co si děláte se mě srandu, kdybyste viděli takové otázky na tom imigračním, co mi pokladal, co budeš dělat za práci, co v té práci děláš? Třikrát se mě vlastně ptal, jakou pozici budu dělat, říkám, no už jsem vám to řekl, no tak mi to řekni ještě jednou, jak jsi mě začal ptát, já jsem se úplně celý rozklepal. Jako fakt, to byl masakr. Každopádně work permit mám, nemám ho na celý rok, mám ho na dalších 10 měsíců. Každopádně je půlnoc a mě jede autobus do Jasperu až zítra ve 3 hodiny odpoledne. Takže já jsem se rozhodl, že budu spát na letišti, to vám ještě ukážu, jak tady lidi spí. Mám opravdu fakt velkou žízeň a můžu vám říct, že všude ve světě jsem vždycky viděl takové pitka, nikdy jsem to nevyzkoušel. Tak jdeme to vyzkoušet, ne? Tamhle spí lidi. Tamhle spí lidi. Prostě to cestovatele takhle prostě běžně dělají, no. Tak přesně za mnou vidíte moji postel, za chvíli vám ukážu, jak tady budu spát. Což si myslím, že je pěkná sranda, když jsem se dneska ráno probudil v Las Vegas ve 35. patře. A teďka budu spát tady na sedačkách. Dívejte na to, jak. Takže takhle, takhle a takhle. Lidi, já jsem se vyspal, nemůžu říct, že to byl komfort, ale bylo to rozhodně lepší, než utratit 3-4 tisíce za hotel, plus za taxika, za blbosti, abych se vyspal nějakých 7 hodin. Každopádně teďka jsem tady v nějaké restauraci na letišti, čekám na autobus do Jasperu, dal jsem si 3 dílka, koukám na psychopata a za chviličku už jdu do Jasperu. Tak lidi, pro mě už přijel autobus do Jasperu, takže toto je z toho videa úplně všechno, takže jestli ti takové video líbilo, dej mi like, dej mi odběr, koukni na moje další videa a u dalšího videa, čau. Prostě potkám borce, který má prostě Hamra 2 prostě z války a říkal mi, já ti ho otevřu kapotu, takže se jdeme podívat dovnitř, pojďte na to. Dívejte na to, jak to otvírá tady, masakr. Wow. Tam musí udělat nějaké speciální věci. I help you? Tak jo, já mu musím pomoct tady s tím otevřením. Takže my jsme to fakt otevřeli. Tak to je amazing. Dívejte na ten motor tady, lidi. Toto bylo v Izraeli ve válce prostě. Tady toto jsou fakt totálně neprůstřelné skla. Dívejte na to, takhle to vypadá vevnitř. Hasičák, sedačka. Tady jsou nějaké tachometry, budíky. Tady jsou tachometry vlastně na benzín, na všechno. Tak to je úžasné.